jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcova a společenství Svatého Ducha, kež je s vámi se všemi. I s tebou. Milí přátelé, sestry a bratři, jsem rád, že mohu s vámi být tady poprvé ve svém životě, ve vašem bydlišti, ve vašem místě, kde se rekreujete a kde pilně pracujete na svých zahrádkách či v jiných potřebách. Tady v Lomu u Stříbra, u kapličky, která možná může slavit své poutní zařazení kolem svátku svatých Petra a Pavla. Nebo chceme spolu mši svatou. Já bych rád měl v úmyslu za tuto obec, její obyvatele, za to, aby tady mezi vámi bylo dobro, láska, aby ty základy, které jste stavili ve smyslu těch stí domů a tý nádhery, co tu máte, tak aby ještě byly posíleny o to, co můžeme mít v duši. A tam někdy může být taky haraburdí, tak je dobré ho vyházet, dát pryč. Alleluja, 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 alleluja. Jo, můžeš. Každičku, jo? Každičku, jo?